Já si myslím, že nebudeme řešit asi denně 15. hodinu. Takže to máme rozdělat maso, aby to si ho potom vykutali, aby to maso bylo. A jdeme na soustředí družstvo číslo 17, dávnictví. Tak, hodili tu pokličku. Tady nám to krásný Netoč to! Já to musím vzít do správný, že? Vez si buchtu. Vez si buchtu radši. Pašák Františka. Vez to vez si buchtu. Tak. Jsme trénovali 3 dny. Neviděl jsi kam bejt? Ukaž prsty. Jak jel pací cibulou? Jedu tý hovado, neflákám se. A dvouma nožama. To je něco. Tak 20 kroužky udělá, jo? Ne, začneme, ale to To je hezký. To je náš velitel.